Čau Peťo, jsem rád, že tě tady můžu přivítat. Jsem velice potěšen, že jsi přijal naše pozvání, aby se zúčastnil zase našeho kempu. Uběhl rok, co jsme se neviděli, před rokem jsme tady pořádali první ročník. Jaký jsi měl z toho pocit? Já vás tady zdravím a jsem rád, že jsem dostal znovu pozvánku. A já si myslím, že loni se to podařilo, s klukama byla sranda a dobře jsme potrénovali a užili si to, tak doufám, že letošek bude ještě o něco lepší. Tak fajn, budeme se těšit a taky, všechno děkuji. Připravíme a jdeme do toho. Děkuji. Díky. A velice srdečně bych ho přivítal Petr Mázek. Dobrý den. Děkuji.